jsme potom byli v té restauraci, ty na místí, my jsme tam ne. Jo, fakt, no nekecej. No, nevím. Ty máš tam kom? Nedáš mi napsat? Jen mi jednu větu, prosím. Jednu větu, co ti to udělá? A co chceš, já si to napsat sám? Byl to jen jednu větu. Ahoj. Dáš mi napsat úkol? Jasně. Děkuju. Hej, jak to, že jsi ho dal obsat a mě ne? Protože když jsi mě ptal ty, tak se mi nechtěl. Cože? Jako já mám sice tu pilost, ale mě zase mě naštveš. Tak za sebe neučím. Hele, s blbečkama se nebavím. Cože jsi to řekl? Řekni to ještě jednou. S blbečkama se nebavím. Chceš si to rozdáš? Já s tím problém nemám. Stávej, no pojď, umíj já. Dobrý den, já jsem... Není vám něco? Asi něco jo, že jo? To by je asi to samý, co? Všechny se vás zatročím! Před satanášem se nikdo neschová! Nikdo mi neuteče! To je jako vážně? Žefe. Co je? Ona ještě nespí. Cože? Jak to? Vlastně byla schovaná tamhle ve křoví, stála tam a slídila. Určitě je tady nestrčená, ale nechápeme, proč ani nefungují vaše kouzla. Asi je nadopovaná nebo trénovaná. Cože?
Já věděl, že s tebou bude problém. Co tady děláš? Ti hrabe nebo co? Ha, budu pánem světa! A ani ty mě nezastavíš. A proč bych tě měl zastavovat? No, protože... No to jedno, každopádně znám tvoji slabinu. Hlavně jich neubližuj. Ty do toho nemáš co kecat. Jestli se jenom dotkneš, tak tě na místě zabiju. Vážně? Ups. A teď je čas na tebe! Řekni něco. Řekni prosím, že ti nic není. Řekni prosím, že ti nic není. Láska vítězí nad G a nenávistí. Co to tady děláš? Ti hrabe nebo co? Ty jsi jako fakt tuhej? Yes! Do nekonečná ještě dál! Tak jo. Že na ní, třeba je mrtvej. To by měl pěnu kolem huby. Můj teďka, když se vrací z hospody, tak má taky pěnu kolem pusy a stejnak není mrtvej. Ježiši, přestaňte, vy jste blbí. Co tady děláš? Ti hrabe nebo co?